mamullat com en tot el meu tu, com en tot el meu pròpid cu. Ne, to nestačí. Takže, nyní se nacházíme v kabince... 67. V kabince 67. Určitě. Jo, dobrý. Fajn. Takže, kabince 67. A právě máte výborný rozhled za slunného počasí na Tyrolské Alpy. Odkud také pochází plemeno Halfling. Teda aspoň myslím, že jsme v Tyrolských Alpách. Jsme v Tyrolských Alpách? Na jakých horách jsme? Prej. Takže, tady vidíte nádherné, široké, tady asi vlastně, jo, to je sjezdovka, víte, to jak tam jezdí ty mravenci, to jsou lidi. A nádherné, široké sjezdovky. Tady pod námi vedou stopy freeridingu. To jsou trošku sebevrazy, ale tak prosím, když se jim to líbí. Tak, tamhle nahoře vede ještě jedna, jak se to přibližuje. Počkej, takhle asi ne, co? Takhle. Tam vede ještě jedna kabinka. Ale tam je hrozná zima, fouká to tam, takže tam nejezdíme. Hlavně tady tato sjezdovka, počkej, Kyle, uhni, tato sjezdovka, nevím, jak se to modeluje, takhle. Tato sjezdovka, ta je totiž pro začínající lyžaře a ty, co se pokouší jezdit na snowboardu, což jsem třeba já. No. Takže tohle to je můj bratr, který se mnou celé odpoledne, nebo spíš dopoledne, prostě několik hodin jezdí. Kroutí očima, protože mi to nejde. Pajlíčku, řekni, jak se německy řekne, moje sestra je, jak jsi to říkal, prostě to řekni. Říkala anglicky, německy. No to nevadí. Meine Schwester ist mal on the snowboard. No, a dál? This is big mountains. This is big mountains. Das is. Das is big mountains. Ty ještě to víc mlotáš než grofe, to už je co říct. No, dobrý. Takže, tamhle vidíte spoustu lidí, opravdu nedá se tady hnout, jsou tady hrozný fronty, opravdu. No, co k tomu dodat. Tak. Tamhle se ještě můžete podívat na ty hory krásné. Počkejte, já se otočím takto. Tak, tu máme dneska krásné počasí, konečně za námi taky přišlo Azura. To je hrozné slovo mimochodem, nesnáším ho. Tak co bych vám tak ještě řekla. Tady to je sníh, to bílý, jo. No. Jo, a jsme na ledovci a jmenuje se to tady... Kde? Na všech těch... Jo, tady, vidíte, že se to jmenuje Pitstall. Mimochodem, to je hrozný jméno, nemůžu si ho pořád zapamatovat. Ale asi si ho budu pamatovat podle té nadávky. Tak a teď to už se o čem budu pamatovat. Jaký? Přečti si to jméno, ono ti to dojde. Yeah. No, jo, tohle je můj snowboard, to, co se tam kinkla. Mimochodem bych se vůbec nedívala, kdyby spadl dolů, protože jsem obrovská smolařka. No. Už to asi ukončím, protože už jako jsem vám tady všechno popsala, řekla svého bratra. No a Pavličku zamávej do kamery, sice to nikomu ukazovat nebudu, ale pro případ, že bych se přece jenom rozhodla se takhle strapnit, tak... Jo, tady se nesmí na... Jo, smí se tady natáčet? Ne, nevím. To je fuk. Já mimochodem, určitě jste si všimli, že jedeme dolů a ne nahoru tou lanovkou. A to je z toho důvodu, že se musíme jít naobědvat, ale já nejsem schopná, jak si se svými schopnostmi dojet dolů. Jsme tady jezdili jenom na té části, vždycky jsme tady při této stanici přistoupili, byli jsme znovu nahoru. A pak jsme chtěli jít dolů, ale zjistili jsme, že to tady je, prosím, dá obejít pájo, my jsme to tam. No dobrý, takže jsme jeli nahoru a zase dolů a teď se jdeme úplně dolů a jdeme na oběd. No. Takže asi to vypnu, radši nebo mě uvidíte, pán se natáčím. Takže... Ahoj!